Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. No, já se tak vždycky trošičku pozastavím, jestli už nejsem přece jenom moc formální na to, že tady vedu tenhle YouTube kanál, ale říkám si, někdy slušnost prostě neuškodí, takže místo bych vás zdravil, ahoj kluci a holky, tak ještě řeknu, srdečně vás zdravím. Možná bych se měl na tu slušnost vyprdnout, co říkáte. Možná bych měl být prostě jenom zase sám sebou a zdravit vás, jak mi to přijde. Když jsme za ty léta, co se tady setkáváme, se zdravili rozlišnými způsoby od namaste přes Obezajáde, no jo, z Anděli hvězdného Avalonu, přes ahoj a papa, a kdo ví co ještě. Tak, mi přijde, že to je docela slušný otevírák na začátek, co? Vůbec jsem to nečekal, že se takhle prolomím ledem svým vlastním ještě navíc. Tak jo, tak nám začíná další měsíc. Jsem tady, abych vyložil karty. Jsem tady proto, abych vyložil karty, abych zjistil, co se nám jako všem děje a kam to jdeme a proč se zase ztrácíme na té cestě. No, aby jsme se trošku jako zorientovali, zpamatovali, to tam cítím jako úplně nejvíc. No a mám tady karty jak nahoře, tak dole. A s těma... To vlastně rozlouskneme na začátku. Jo, tohle se já vnímám vlastně jako takovej, já nevím, jestli jste to někdy měli, takový ten louskák, takový ten stříbrný, jak se ten ořech takhle mezi to zmačkne a kolikrát se mezi to člověk zmačknul i prst, tak mně přijde, že to je ono, ten moment, jo, kdy tady ty kartičky nás nalousknou, i když my to teď hned třeba nevíme, ale ono se to ukáže, že jo, časem. Třeba příští měsíc, když to člověk zkoukne zpětně, tak jak mi teď někteří psali, tak pak se nestačí ani divit. Já jsem si teď pouštěl probíky a říkal jsem si, Ježišmarja, Radžníši, ty se furt divíš, že si celý měsíc spál, ale hlavně, že si minulý měsíc bíkům vykládal, že odpočinek a tma a spánek, co se furt divíš? No a teď, jakou krásnou kartu jsem vytáhnul? Čtenář. Pojďme se na ní podívat. Tohle ta karta mimochodem je jedna z mých nejoblíbenějších. Je jich tam víc v téhle sadě. Konec konců já je miluju. Tuhle jsem vlastně udělal i na Redbubble jako tričko, ale ještě jsem se neobjednal. Pořád to říkám, že to objednám. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Návštěva mrtvých dole, to nám to pěkně začíná. Ale vlastně, no jo, on už bude a říjen, pak bude listopad a budou se ty dušičky, takže kdo ví, možná nám to už začíná všechno. Měsíc ozařuje bílý strom, to je spojení těch dvou energií nahoře i dole a čtenář je syntéza. No, takže pojďme na to. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Co se tedy po nás chce? No, já to vztahnu k sobě, aby jsme to zase lépe viděli, že? Protože když to vysvětlím na sobě, tak to hned pochopíte. Když řekneme pokorné mytí nohou, bývá to hned, že si to spojíme s někým jiným. Jakože myjeme pokorně nohy někoho jiného. Ale teď, když to říkám, tak mi přijde, že já sám sebe musím opečovat. Jo? Dneska v noci, ku příkladu, jsem zase nemohl spát. Asi do 3 do rána, no možná do 5, já už jsem to pak nesledoval. A říkal jsem si, proč se tady koulíš v posteli, Radžníši, když si můžeš vzít tadyhle tu hadí mast. Teď na mě kouká ta moje kumra z duchovního oltáře. Tak jsem se na ní otočil jako... Ježíš Maria, nejseš ty, to byl nějaký jiný had. Vezmeš hadí mast a namažeš si nožky a vezmeš si váleček a poválečkuješ si. A vzpomněl jsem si, věřte nebo ne, na moji babičku. Jo, že když jsem o ní pečoval, jak jsem vlastně tím válečkem jí válečkoval nohy a návštěva mrtvých je tady. Jo, že babička už tady se mnou není. A hned jsem si na ní vzpomněl a jak se mi to krásně spojilo dohromady.
Jo, že šel jsem opečovat svoje nohy a vzpomněl jsem si, jak jsem pečoval o babičku, která tady už teď není. Jo, čtenář. Je to příběh. Je to můj příběh. Já čtu v příběhu své duše. Jo, je to životní kapitola, která se mi najednou z ničeho nic vyloupla v té noci. Vyloupla se do světla, řekněme to takhle. Podívejte se na ten krásný bílý strom, na ten bílej strom. A skoro mi to připomíná kartu, a já si ji tady najdu. A bílý strom stále stojí. Tady vám ji vlastně musím ukázat. Já ji tady nebudu házet nahoru, protože to není hlavní karta měsíce. Ale je to cosi podobného. Temná noc, nemůžu spát. Krutý mráz, necítím se dobře. Bílý strom stále stojí, což je, že stojí nehledě na to, jaké podmínky zažívá. Měsíc ozařuje bílý strom, je to podobné. A chodí mi pod tou kartou, já jsem se vlastně cítil takhle celý měsíc uplynulý. Možná, že to bude pokračovat dál, nejenom pro mě, tentokrát i pro všechny. A volal jsem tatínkovi a říkám mu, v noci na mě svítili, nemohl jsem spát, a on, kdo na tebe svítil? Já říkám, no ze zhora na mě svítili. Jak? Jako ze zhora? Říkám, no ne sousedi, prostě jako duchovní bytosti na mě v noci svítili, že jsem ani nemohl spát. Měsíc ozařuje bílý strom. A je to jakože pocit, že na mě někdo svítí. A já kvůli tomu nemůžu spát. A třeba na mě ze zhora svítí energie nadšení. Třeba v mém případě to tak bylo. Jako já jsem nemohl spát, ale nebyl to takový neklidný spánek, že bych se vrtěl v posteli a byl z toho naštvaný, ale cítil jsem, že mě to naplňuje klidem, jako kdyby mě to měsíční světlo léčilo a naplňovalo mě to nadšením ku podivu. A říkám, co jsou věci, to jsou věci. Karta, já vám ji tady pořád ukazuju, že jsem zapomněl, že jsem ji tady dal, a je hodně v fialových barvách, což jsou duchovní energie duchovních mistrů. Je tam taková krásná modrá, já ji vnímám ve spojitosti s čistou komunikací, s průzračnou komunikací. Jo, že vlastně tenhle proces mě má vést k průzračné komunikaci, kdy se za nic neschovávám, že sděluju svoji vnitřní pravdu, že nehraju žádný hry, že říkám věci tak, jak jsou, tohle mě bolí, tohle mě těší, tohle mě nesedí, cítím se tak, cítím se jinak. A ráno jsem to měl takhle, teď to mám takhle, nevykrucuju se, neschovávám se. Měsíc ozařuje bílý strom, možná proto nás ten měsíc vlastně ozařuje. No, tak uvidíme, to se ještě přečteme, vy čtenář, ve vašich kartách, co ten říjen pro všechny z vás přinese. A pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, že? No, teď jsem tady ještě zahlíd parašutistu. Možná, že někoho čeká i pěkný seskok. Tak se na to pojďme podívat. Milí Kozorozi, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení, tak si pojďme podívat, co ty karty pro vás tentokrát připravily. No, chodilo mi vzít Zenerovy karty. Tak se na ně naladím. Můžete konec konců taky. A když jsem hovořil o parašutistovi, tak mně přijde, že to u vás platí dvojnásob. A že tady máte takovej sešup, ale je tady jenom proto, aby se uvolnily nějaký emoce.
Že je důležité, aby se rozdělilo to, co vy sami cítíte a co je pocit druhých lidí z vás, a je potřeba, aby se to od sebe odtrhlo de facto a vydělilo, abyste byli zcela vědomi svých vlastních pocitů, jak to máte, protože když to uděláte, nebo když se tak stane de facto, když se podvolíte tomu procesu, tak u vás vstoupne hodně naděje. Jakože máte určitou naději pro svůj život. Máte možnost ještě splnit si nějaká svá přání. Jo, to tam všechno najednou bude, najednou se to tam vrátí. A skoro to vypadalo, že už to ani není možný, jo? Že v tom nastavení, tak jak jdete, že už není možný mít nějaký sny, nějakou naději, protože tam hrálo roli to, co druzí do vás jako implikovali. I když mi nepřijde, že by to dělali z nějakých špatných důvodů, jo? Je to tam, jakože se to dělo vlastně samovolně. Jo, že možná si mysleli, že jim pomůžete v něčem. Tak to je jenom takový rychlý vhled ze Zenerových karet a já si teď tady rozložím tarot pana Rohlíčka. Teď mi chodí sibyliny karty. A mých tady dneska připravených takhle víc, protože jsem cítil, že potřebuju ty karty jako střídat. Něco v té implikaci těch pocitů souviselo s tím, že si pro sebe ten druhý přál hojnost. Hojnost lásky, hojnost finanční a zároveň si přál určitý klid. A tím, že do vás něco implikoval, tak vlastně on získával klid. Když říkám implikoval, tak to zní skoro jako kdyby vzal nějakou ineční stříkačku a takhle to do vás pustil, ale de facto mám pocit, že tam byla nějaká vnitřní dohoda, vaše vzájemná vnitřní dohoda, protože bez ní by to nebylo možné. Ta dohoda má pro vás výhodu v tom, že tak, jak vy projdete procesem toho oddělení vnitřního, tak vlastně by to nebylo možné bez té předchozí implikace, že to tam jako houstlo a teď se to bude muset vydělit. I mi tady chodí, vidím dvě těla, jak leží na sobě. I mi chodí, že to je jako když si dva milenci lehnou na sebe, že vlastně jako kdyby prohrábli svoje struny. Jo, že jak tady máme ten hudební nástroj, jo, že to je jako když prohrávnete vzájemně ty svoje struny a teď se prostě ukáže, že ten jeden je chudý a ten druhý je pracovitý, ani ne bohatý, pracovitý. A přitom ten chudý má dojem, že jste bohatí. A tím, že do vás něco implikuje, třeba tuto představu, tak vám to bere sílu pokračovat dál. Jako pokračovat ve smyslu té naděje, jo? Že vám schází naděje pokračovat dál, že najednou práce se stává přítěží, ne radostí. Jo? Že ta každodenní práce, která tady je, najednou je to je ale těžký, jestli takhle budu muset pracovat celý svůj život, to abych snad dal výpověď, to abych snad něco udělal jinak. Hodně tady cítím partnerství, jakože manželka dozoruje muže. Že když teď to povídám, může to být ještě naruby, jakože vy jste ti, kteří implikují. A pak vás může naprosto šokovat, že ten druhý se od vás chce jako odtrhnout, jo? Že vlastně potřebuje udělat to vydělení, ale vy ho jako kdyby manipulujete do toho, aby to udělal, jo? Aby vás podpořil, i když vy tady, přestože jste chudá, tak vlastně jako kdyby vás podpořil jako velkou. A tahle ta žena v těch kartách mi tady přijde skoro jako když
Teď čekám na ty správné slova. Skoro mi přijde, jako když... Zkusím si je popsat. Jako když je doma. Jako když je tím čtenářem a čte. Jako když je opečovávaná. Ale vlastně, přestože je tu vládkyní toho domova, tak nepřispívá. Protože nějak počítá s penězi toho muže. Dává vám to smysl, když to říkám. To neznamená, že nepracuje. Jo, ale vidím ji tady spíš jako v pozici, že si nárokuje. Přitom ten muž mi přijde, že si nenárokuje tolik, jako ta žena. Že si tam něco nárokuje a ten muž tím ztrácí svoji sílu, takže on bude muset třeba, nevím, bouchnout do stolu a říct, tak takhle teda už ne. Tady jsem ti dal tohle a ty teď po mně chceš tohle. A ještě se cítí dotčená. Cítí se dotčená, protože chtěla jít na dovolenou, a myslí si, že dělá něco pro pěkný vztah, že všechno plánuje i pro toho druhýho, ale očividně ten druhý to tak nechce. No, a je tady konflikt zkrátka s partnerem, s manželem, s milencem. A vypadá to jako, když se na chvíli odstěhuje nebo na pár dní zmizí. Možná třeba na 18 dní nebo 18 týdnů řekne, víš co, dáme si pauzu, takhle teda ne. A najednou tam je ta luna. Něčím mi připomíná toho čtenáře, jo, že to je taky jakoby noční výjev. Najednou tam je ta luna a mě ta luna říká, to, jak se spravuješ, to, jak se chováš, může být, a luna, žena, odvrácená stránka ženy, může být něco od tvých předků, jakože tví předci tě nutí chovat se jinak, dělat něco jinak, než by si ve skutečnosti chtěla. A tak jako já se zbavuju nějakých... slušností, tak i vy se zřejmě zbavíte nějakých slušností a toho, co by se mělo, a přestanete naplňovat nějaký ideál svých předků. Že návštěva mrtvých ve vašem případě bude v podobě ovlivňování vašeho chování, namísto toho, abyste se vrátili k pokoře, že tady ta žena jakoby spíše nabubřela, jo, ve své energii. Takže ten proces je o propíchnutí té bubliny, aby ta žena udělala jako aby splaskla. Oh. Aby splaskla a aby zaujala rovnoprávné postavení vedle toho muže, aby vytvořila souběžný svět s ním. Dva světy, které se můžou přiblížit, tak jak je to vidět na té kartě. A vytvořit vlastně jednu jako zemi, na které může pokojně pak růst ten strom. Takhle ten strom je roztrhnutý vedví. No a teď mi chodí ještě vytáhnout ze zlatého kartopádu kartičku na závěr. Jenom pro takové doťuknutí, že? Můžeš sbírat kamínky a cítit se šťastný. Štěstí není závislé na vnějším světě. Já myslím, že to je docela slušný poselství k tomu, když tady víme, že žena chce cestovat a že chce mít pěkný vztah a že počítá s tím druhým, tak nějak jako zjednodušit, jo, ty nároky na to štěstí. Můžu sbírat kamínky a cítit se šťastný. Můžu žít de facto v lahvě od octa, když se to tak vezme. No, ne, že bych chtěl, abyste bydleli v lahvě od octa, ale tak nějak to vyznívá. Asi to není špatně pro ten říjen. No. Tak uvidíme. Držím vám palce. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.